10 milion krát si pustí trailer na Endgame. To je ideální strávení pátečního dne. Já jsem Medojet a tohle jsou moje streamy. Čím je tenhle stream? Avengers Endgame trailer. Spoiler, ten, ten takový, dělám video na to. Na YouTube video. Ten Marvel v tom traileru nemá... cože? cože? Zataženou rtěnku, celkem mi to irituje. Fajně, jsi takovýhle estét, jo. Jsem tady někde Drax, který stojí absolutně nehnutě, že si to nikde nevšimnul. To, to určitě vyplatí se jít na Captain Marvel. Hele, nevím, udělal jsem na to recenzi na svůj YouTube. Jestli chceš, tak se ani podívej, nějak víc vyčerpávající informace ti o tom neřeknu. Jestli na to chceš jít čistě kvůli Endgame, nemá to podle mě cenu. Jsem tam důležitý postkredy scény? Ne. Druhá je tak trochu důležitá. Mě dost odradila to, co předcházelo tomu filmu. To je spoustu lidí, no. To je podle mě celý problém toho filmu jako marketing. Ale jako určitě to patří mezi takový ty horší Marvelovky. Než třeba nějaký jako Avengers nebo Endgame nebo i třeba to Ragnarok, což je jako hezká solovka. Mě celkem překvapilo, jenom si že to bude sračka, líbilo se mi. Jo no, ale zároveň Venom taky není jako úplně dobrý film, ale to je zábava a Captain Marvel bych řekl, že tak jako Není úplně dobrý film, ale je to zábava, ale řekl bych, že je to menší zábava než Venom Marvelka nemá uh, No jasně no, to je ono, Brie Larson není Tom Hardy <laughs> Tom Hardy je dobrý, kdyby mi stejně obsadili někoho jiného, jak to možná Hele, trailer, jako přímě neukázali nám nic novýho a já osobně jsem docela šťastný, že to tak je já o tom filmu opravdu nechci nějak moc vědět. Ale jak už dobře víme, že co vidíme v traileru na Marvelovku, nutně nemusí být ve filmu, třeba tam některé z postav na jejich oblicích nebude, třeba bude mrtvá, no jo, jasně. Mě normálně nebaví dělat tyhle ty videa, ale je to zajímavé, jak mám tadyhle jako chat a bavíme se o tom víc jako komunita, tak mě to baví prostě. I ty teorie, co normálně mi přijdu jako hrozný sračky, tak, tak takhle je to zábavnější film půjde do kin, <laughs> Ta scéna bude zelená, růžová s puntíkama, fuck je. Když jsme si nimi není Iron Man, byl na té hledě, nebylo, to tam je, je tam Iron Man. Ach jo, kolikrát budeme projíždět tuhle tu scénu. Už teď vidím, že na konci budu muset rozhodně vyjmenovat všechny lidi, co tady jdou, za to díky čete, teda Ivane, Ivane Četoviči. Tady jde Steve, že jo, ant Nebula, Hawkeye War Machine a uh, Natasha Tony. Takhle máme páry tady. Banner, přesně, Benr tam není. Trochu si bojím, že Marvelka zastíní ostatní hrdiny. Hmm. Se trochu bojím, že nezapadne a bude prostě taková... Ne, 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 v pohodě. Bo to je právě dobrý tohle, protože mě by třeba normálně asi ani nenapadlo, že bych nakonec psal vypisoval, kdo všechno tam jde, ale teď si říkám že se to asi bude fakt hodit. A je pravda, že ten záběr je tam krátkou dobu, jenže jak člověk čumí na ten trailer 50krát, aby mohl udělat video takovýhle, tak prostě <laughs> se to hodí, že jo. je přesílená, jo, no. Ale to by zhruba stejně silný podle mě. Konec trailer je nejlepší. <laughs> mhm. Mm Přesně, tam, přesně podle toho konce uh, traileru se tak trošku bojím, že úplně nezapadne, zapadne a lidí nepřijmout. nepřijmou, teda. to je mě zajímalo, jestli, a mě přijde, že třeba i ten Captain Marvel film u nás lidi nehejtujou nějak extrémním způsobem, já si nemyslím, že je to ex jako nějak š extrémně špatný film, problém je, že jednak tak politická kampaně, no, na ČSFD se furt drží na 76. Huh to je těžká otázka, protože Thor se Stormbreakerem tam pokosil fakt jako hromady a zasáhnul Thanoset A taky Thor bez Stormbreakeru potankoval hvězdu. Ale... Což prostě Captain Marvel, nevíme jak moc, jestli by vydržela hvězdu, ale víme, že ty její útočné schopnosti jsou zhruba na stejný úrovni jako ty Thorovy. Takže... Já nevím, no. Řekl bych, že jsou zhruba stejně silný, je to takový, no asi tak nějak, v dubingu bylo, ta, ta dívka se mi líbí, bylo to, počkat, ta diva, a teď ten kapa, ta dívka, nebo ta divná, jestli <laughs> ta divná, tak je to fakt prdel, jestli ta dívka, Si nejsem pojistý, tam bylo diva, what the fuck, <laughs> Ta děva kreténí. Ježíš Maria, já se na to kouknu v dubingu. Mě zajímá ten přeložený voiceover hrozně teď A to bude cringe, to. Jako by to bylo před tisíci lety. Je Stark? Když jsem se probojoval z té jeskyně. Wow. Stal se Iron Manem. Jsem si až teď uvědomil, že jsem nikdy neviděl jedinou Marvelovku v dubingu, to a uvědomil si, že tě miluju. Řekl jsem, že už nebudou žádná překvapení, ale tiže jsem doufal, že mi ještě jedno projde. Takže překvapka tam háda můžu nechat. Svět se změnil. Nikdo z nás se nemůže vrátit zpět. Hmm můžeme se jen snažit o to nejlepší. A někdy je tím nejlepším. Začít z... To je debilní dubbing, jako nalitej teplo už. Nechtěl jsem to říct hlas, ale přesně tohle mi běželo hlavou. Tahle děva se mi líbí tahle děva, kurva, Jesus Fando. dostává zlatýho bludišťáka, odhalil to. Fanda 200 IQ, přesně tak. Děva měla asi nejblíž k... diva, ale kdyby tam fakt byla diva, tak bych byl už úplně v šoku. Mám celkem mezery, ale tak Carol je stále jen člověk, nebo možná jak modifikovaná, původně jen člověk, to je Asgardian. Je to tak, ale Carol je modifikovaná krý krví, krý mají na své planetě podstatně vyšší gravitaci, než jaká je na Zemi, takže jsou prostě v základu silnější a odolnější než lidi. A ona žila nějakou dobu na jejich, na jejich domovském světě, čili by měla být taky určitě silnější a odolnější než lidi. A vzhledem k tomu, že měla nějaký ty transfuze a tohle, tak to. Nebo by tam mohlo být ta divná, se mi líbí. No, to jsem právě říkal, jestli ta dívka nebo ta divná. A <laughs> právě jsem říkal, že kdyby tam bylo ta divná, že by to byla fakt prdel. V těch vzpomínkách vyniká ta červená. Prosím tě, to tu máme, to už jsme probírali. Samozřejmě existuje stupidní teorie. V tomhle případě, kde to kurva je, Uh, bla, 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 bla Tady Že je to kvůli reality stoneu Který je červený a tím pádem by to mohlo znamenat Že celý snapening nebo decimace Jak tomu říká Marvel Byl jenom fake news A, a všichni jsou vlastně živí nebo něco Ten Já jsem trailer pustil asi stokrát Jak moc to se mnou je Nevím, my jsme ho tady viděli už uh, Dvakrát v dubingu <laughs> Asi pětkrát anglicky a některé části tak 20 krát takže Já ještě neviděl ten trailer na Avengers? Eliminátore, o oh bože, proč tyhle ta verze má všude tyhle ty sračky? Mně se ty studia, nebo ty, ty kanály, který reuploadují Marvelácký trailery, mají o tolik lepší SEO optimalizaci, že vždycky přeskočej samotný Marvel, přestože Marvel má mnohem víc views v řádu jako o miliony víc views? Instaban. <laughs> Instaban, ty jsi neviděl trailer, ty vole. Trailer je fajn, no. Jako zajímavý je, a to se vším respektem, jako jo, že jsou to skoro jenom scény z předchozího traileru a ze starých filmů, a není tam skoro nic nového, kromě jednoho záběru, kde, který jsme v podstatě dopředu jako znali, protože jsme viděli hračky a Lego a všechny tyhle ty píčoviny. Ale cool. Jako, mně se ten trailer, trailer, jako líbí, jenom prostě. Jo. To je méně překvapený, méně se to užívá. No jasně, jasně. Já mám právě taky rád, že to je na mě jen přidaný, jako to bylo v Infinity Waru Halka. Jo, jako možný to je. Ale všichni vědí, že to přežije, že ho nenechají ho chcípnout ve vesmíru. Tam furt neukázali profesora holka a, a Thanose. Jsem zvědavý, jako jestli to, jo, to je pravda. No to je jedno, takže to jsem, t... jo, doposlechnu ten voiceover, kurva. Hmm. Bylo by zajímavé vidět celý ten film v těchto barvách. Myslíš v těch uh, červených? Jako vypadá to dobře. Tady to světýlko je v mnohem... Takový jiný prostě. Tady je takový mdlý. Tady je takový fakt jako jasný. Ale zároveň to ne fakt jako nevypadá. Kdyby ho to až tak extrémně zajímalo, co tam vidí, takže to asi nebude úplně... Takže to nejspíš nebude nic důležitýho, ale přijde mi, že ho fakt jako vypíchli, že tady bylo takový jako... V konce v tom druhém traileru má uplé triko. Tony Stark, čím dál tím víc gejst každým dalším trailerem. A potom přepnete do českýho dubbingu, už je to úplně over the top. Gratuluju k tomu, že jste se dostali až na konec videa. Když už jste tady, tak byste třeba mohli dát odběr nebo like, po případě dislike, či snad napsat nějaký ten komentář a tak podobně. Díky za sledování a čus.